Double Payday. Dva dny, které ženám změní příští týdny, měsíce i roky. Legendární akce Equal Payday je tady už po desáté pro všechny ženy, které se chtějí nechat inspirovat. Uvidíme se 29. a 30. března v pražském hotelu Clarion. Těšíme se na všechny aktivní ženy, které chtějí mít tah na branku. Poslední vstupenky na mentorky.cz.